Zmiňovali jsme tady nezaměstnanost. Samozřejmě tady nechci být guru zřejmého, ale spíš zmínit to, co, o čem se nikde nepíše. My se tady bavíme o tom, že je tady vysoká nezaměstnanost mladých, hlavně v jižních státech Evropské unie, že tady nezaměstnanost, že lidé nemají práci, zatěžuje to sociální systém. Já myslím, že ty ještě dopady jsou spíš dalekosáhlejší v tom delším časovém horizontu, protože jestli Evropská komise má stále ještě jeden z bodů toho, co chce dosáhnout v Evropě, je to, aby jsme byli konkurenceschopnější ekonomikou jako celek. Tak právě třeba nezaměstnanost mladých a celkově ten vzdělávací systém Evropy, když se podíváme, prostě kolik v jednotlivých zemích vychází absolventů z jakých oborů, tak tam právě si myslím, že ztrácíme tu konkurenceschopnost do budoucna. A vedle toho samozřejmě nejsme schopni poskytnout pracovní pobídky pro právě ty mozky, které by nám tady nastartovaly ten případně průmysl a další odvětví, které jsou právě třeba flexibilnější než odvětví služeb po krizi. Kvůli tomu třeba i jižní státy jsou na tom ekonomicky hůř než před krizí, protože přece ten průmysl se nastartuje rychleji a třeba v případě Katalánska, které mimo jiné v září opět bude mít předčasné volby a bude to takové referendum za nezávislost, tak právě u Katalánska tuším, že nějakých 13 nebo 14% celkové populace právě třeba operuje jenom v turistickém ruchu, který tam v zásadě po krizi, tam není viditelný žádný nárůst. Takže ono, jakoby ty služby svým způsobem taky mají dopad, ale u té nezaměstnanosti, když se vrátím k tomu, co jsem chtěl říct, je to, že opravdu ta nezaměstnanost, je to, na co se zaměřit, už nejenom z toho pohledu, aby jsme teď měli práci, nezatěžovat ten sociální systém, ale tady si budeme prostě obrovský problém do budoucna s tím, že ta konkurenceschopnost toho našeho regionu prostě bude slábnout a to je ten důvod, proč se k tomu možná vracet i z toho jiného pohledu.